jsme všichni, a všichni myši. Okay. Tak wow. To jsme hned poslední, to jsme hned poslední. Žádná. Už jdem. To jsou bloky, jo. Ne? Já jsem išel po cestě, ty dělino. Jo, ty má takový díl, jako jdete zleva doprava. Vlky je takový slovenský Trpišovský. Ale čo robíte, more? Normálně jsem išel po cestě, já nevím, čo vám to zobrazuje, máte nějaký fail? Ne, on to přes zalaguje, že prostě letíš do někoho. Ale jo, to laguje pořád, jo. No, tak to můžeme... Když jedeš. Tak však nesituje nič. Jedu do toho pravého. Počkej, počkej, no nějakou jsem zmetený z těch stěnů na zemi. Jau, no tak. Já za to nemůžu, tady někdo přede mnou. Chlapci, postupně, hej, postupně tankujeme. Jak... Ale my to tankujem bojí na silnici, hoši. Hoši, poslední platí. Jo, jo, tak sedlo, vole, nejchučší sklánku. No počkej, já jsem to skoro zaparkoval vo vode. A pí, co je skvělé pěkně do baráku. What the fuck? A sakra, stromy, stromy. Sakra, stromy, další stromy. Ty vole. Hej. Já ono bude ono bude nejlepší po pláži, tam nic nebude, za bordel. No však, a tak jen, proč jsi šel do prděle? Hrám jakože slepou babu, hej? Další vedení, chápeš. A tady je ta cesta, kde je to mamičko, na ruby. Já sedl má babu, lebo ten, ten ostal poslední. Já jsem poslední. No, tak máš babu. Ne, že budeš, ne, že budeš předávat babu, vole, v 80 km vidí. Mám přesně v plánu. Je, baví. To tady dělá ten bambík na, na tom postavený na špičce. Sedlo. Sedlo projel moc rychle zatáží. Ty vole, jak se... Ta, ano, ano. Ono se to dá toho projet, totiž úplně na plný plyn každá zatáčka. Hej, ale když máš normálné FPS a ne jak já? Ty vole, helina. Do prdele, ty vole. Okay. Na každém letišti udělat servis, vole. Jedna RZ za náma. Tohle kam mám tady dopiči, to je bludiště. A sakra, he. Borci, aspoň dávajte znamenia, že o směr je toto. Levá. Tak to si tam bylo. Sedlo. Bacha, na tyž do té piče. Au, strom. Teď zas to je lák. Vidím typka někde u toho letadla nějaký byl typek. Ne. Jo, myslím, že jsem ho viděl, jak tady někde běžel. Mě probliklo tady typek. No to je no, ale když nás bude, tak se rovno zasere. To je lák, vole, který tady byl před dvou hodinou vůbec tak. Teraz tento je predo mnou nezastavil, lebo já sedím dozadu. Já bych jel zase k tomu bunkru, aspoň dvoma hamvíkama. Jo, klidně, já si tady jenom opravím to kolo a...